každý znám, já holčku zelenou a na ní lipku sázenou. A na ní lipku sázenou. A pod ní seděl David král, svaté písničky sobě hrál. Svaté písničky sobě hrál. Hou hej, radostná novina, přišla tě k němu Maria. Přišla tě k němu Maria. Hou hej, Davide, ty jen hráš a svoji matku v pekle máš. A svoji matku v pekle máš. A svatý David neseděl, vzal si housličky k peklu šel. Vzal si housličky k peklu šel. A když tam před peklo přišel, svoji matičku uslyšel. Housličky zahrál svoji matičku ven volá. Dušičky se jí chytaly, z pekla ven ví ne. Sásku udělal, kdo by z nich pěkně ji zahrál. Kdo by z nich zahrál. A David tak pěkně zahrál, že matku z pekla ven vyhrál. Davide, Davide, budeš-li sloužiti mně, budeš-li sloužiti mně, nebudeš pracovat, jenom v měsíčku se dá. Svaté písničky zpívané. A znám já loučku zelenou a na ní lipku sázenou. Stará lidová moravská píseň ze Sušilovy sbírky. Už několik let s ní začínám představení, protože ne, že se zorientuju, ale je to zároveň píseň o zpěvákovi, který se nebál. Nevím, proč ty Moraváci před 200 lety potřebovali takovou píseň si udělat, ale nějak je. Okay.
osudy člověka zapadlé v krajině, vanutím času se pod hlínu ztrácí. Letní den v oparu usíná zasněně, polední ticho se do polí kácí. Trnky svou kroniku na mezi píší, obilí v úleku je tiší a tiší. Obilí v úleku je tiší a tiší. Vzdálenost krajiny, hozená po zemi, za obzor schovává k cestě svou výzvu. Údolí padají suchými stráněmi, ve skále zahlédneš fosilní kresku. Minulost leká svým nehybným tokem, odchází ode mne kamenným krokem. Odchází ode mne kamenným krokem. Samota nestačí vykreslit prázdnotu, která tam na konci života zeje. Věřil jsem na radost, doufal jsem v prostotu, co si co nevidím, se mi teď směje. Je život v těle, či tělo je život? Je původ v duši, či duše je původ? Je původ v duši, či duše je původ? Otázky bez konce ztrácí se v oblacích, příroda odpověď bohatstvím skrývá. Pojednou pochopíš své konce v začátcích, z každého obrazu točí se hlava. Letní den tichem svým píseň teď dospíval a ticho zůstal, kde člověk chvíli stál. Zůstal, kde člověk chvíli stál. Chtěl jsem k tomu říct, že tohle to už jsou nové písničky. Začal jsem to před 2 lety, jsem je začal skládat, ale neměl jsem ten plán. Já jsem měl spíš takový jako blbý svědomí, že se blížila 60 a to přichází takový, mám představu, jsem měl představu, takový hodně protivný účetník, že vždycky v těch, ve 20 přijde hodnej, že ale ve 30, ve 40 a takhle je tam vždycky taky to zúčtovávání. A tady jsem si myslel, že už přijde tak na půl mrtvola a řekne, hele, teď už jenom sčítáme a co nebylo hotové, už teď k tomu nikdy nevrátíš. No, takže ve mně vlastně takový komplex vznikl, že já jsem v pubertě chtěl být malířem, strašně jsem to prožil a pak jsem to opustil díky písničkaření. Mně se to zpočátku líbilo, že se daly vymalovat takové ty pravděpodobné vzdálenosti a takovéhle věci, takže jsem do toho šel s takovým nadšením, že to je prožitek společný a pak, že se k tomu malování vrátím, jenže pak přišli Rusové, pak přišla toho politika a nešlo to. A takhle. A najednou 40 let minulo a já jsem písničkářem, aniž jsem to někdy plánoval, aniž jsem potom toužil. A nestal jsem se malířem, kterým jsem se chtěl stát. Takže to je tak takový nějaký jako divný napětí uvnitř. A k ty 60 se to tak jako sečetlo, tak jsem si před 2 lety jsem si udělal celý prázdniny, nakonec to si dělám každý rok, celý prázdniny volný a že vody jdu na chalupu, koupil jsem si akvarely, veškeré nádherné vybavení, které dneska se dá sehnat snadno a jsem si říkal, budu se celý léto malovat pro sebe, protože tak jako asi už mi to nepůjde, asi už to nikam nedotáhnu, ale abych si to sám prožil. A
Tak jsem takhle odjel na Domažlicku, tam ta krajina je taková hodná, se říká, tam mi neublíží. Ale první týden jsem se styděl sám před sebou, protože jsem věděl, že mi to nepůjde. Že to bude, že budu nemotora a to je ta, pak se stydí člověk sám za sebe. Ale celou dobu, když jsem se takhle rozhodl, mi to v hlavě znělo a najednou jsem začal ty akvarely psát jako texty. Což mě tak zaskočilo, protože já jsem asi 15 let nenapsal píseň. Takže jsem říkal, Hrgo, tak ale když každý den mi vznikl jeden akvarel, tak jsem si říkal, ono možná se hra prorazila. Prorazila se od té doby, píšu nové písně, jejich hromada. Tím, že to rádio s náma nespolupracuje, nebo ty média, tak o tom nikdo neví. Ale